Tak hrálo se mi dobře, byla to určitě výzva. A určitě pokaždé, když se hraje proti Slovákům, tak je chuť vyhrát a ukázat, že Češi jsou lepší. No. Povedlo se. Doufám na tom ledě, že už oba tři nemají stůl záchranu. Těžko říct, nasazení tam určitě bylo. Oba týmy chtěli vyhrát, chtěli si dokázat, kdo je lepší a myslím si, že to byl dobrý zápas. Ještě když jsem popsal ten svůj gol, v akci, byl to třeba nacvičený signál, který se trénoval na trénink, ale možná to vyplynulo. Vyplynulo to, becí sily moc dolů, útočníci se nahrnuli na beky a otevřel se mi tam prostor na střelu, tak jsem to zkusil vystřelit a padlo to tam. No. A když jsem se na to mistrovství se ví, jak jsi spokojený s výkonama? Ne, myslím si, že bychom mohli být lepší. Je tam určitě každý tým je hratelný, ale prostě nedá se nic dělat. Dopadlo to tak, jak to dopadlo a s tím už nic neuděláme. No. Jo.